Areál Nového rybníka v Příbrami se hned pár dnů po dokončení rekonstrukce stal dějištěm velké akce, a to dne sportu. Celou sobotu 10. června zde byl připraven bohatý program, plný ukázek sportu z různých odvětví, setkání se známými sportovci, různých vystoupení a mnoho dalšího. Ale po pořadě. První osobnost, na kterou návštěvníci mohli narazit, byl bývalý moderátor Sportovních novin Michal Hrdlička. Ten se ujal moderování celého dne spolu s domácím Marcelem Forejtem. S Marcelem to probíhá výborně, to je poctivý kluk, který to všechno navíc připravoval, takže se dokonale orientuje ve všech událostech, co se tady dneska dějou, a musím říct, že teda organizačně je to zvládnutý opravdu výborně. Prvním bodem programu bylo zažehnutí ohně podle olympijské tradice. Toho se ujala Jana Pechanová, dálková plavkyně, která se umístila 8. na olympijských hrách v Pekingu a svého času členka plaveckého klubu Příbram. Byla jsem moc ráda, že jsem tady dneska mohla být a zúčastnit se tohohle aktu. Každý si přišel na své, ale program byl především zaměřen na mladší návštěvníky. Pro děti zde byl připraven bohatý program. Hned u vstupu dostali plánek, podle kterého mohli vyrazit na jednotlivá stanoviště. Ta fungovala po celý den a byla rozdělena podle barev a na každém si mohli všichni vyzkoušet daný sport nebo činnost jako potápění, judo nebo třeba americký fotbal. Za splnění úkolů dostal mladý sportovec razítko a za všechna razítka dokonce medaily, a to rovnou zlatou. S ní se pak mohl vyfotit na stupni vítězů. Všechny ukázky byly prováděny kluby z Příbrami nebo blízkého okolí. Smyslem bylo ukázat dětem, kolik možností trávení volného času mají. A některé disciplíny byly dost netradiční. Skoro každý většinou ten disk potkal, ať už jednoduchý zračkárny nebo i ten profesionální, co je nahoru. Jakou akrobaci jste tady předváděl? To byly základní obraty, výkruty, lopinky a přemety. Ale samozřejmě, den sportu není jenom o sportu, ale také o relaxaci. Vedle stálých stanovišť probíhaly hlavně na pódiu, ale i v celém areálu různé akce. Jednalo se třeba o různá umělecká vystoupení různých příbramských skupin. Předvedly se mažoretky Příbram, taneční centrum RAK, Bobcats Cheerleaders nebo klub Oxygen s ukázkou aerobiku. Raritou byla umělá ledová plocha, kde si každý mohl zkusit zabrusit i v létě. A mimo jiné zde předvedli dvě vystoupení krasobruslaři z BK Příbram. Musím říct, že to je jiný, že tady to je vlastně plast a není to normální voda, takže je to těžší, strašně to podkluzuje a no, je to prostě jiný. Nechyběl ani exibiční závod ve šplhu na laně do 8 metrů, který pořádal Sokol Příbram. Ke šplhu jsem se dostal na škole, vlastně před nějakýma 13 lety, kdy mě k tomu přivedl kamarád, který šplhal už jako závodně a říkal, že bych to mohl zkusit. Na akci přijalo pozvání mnoho uznávaných sportovních osobností. Ukázala se třeba snowboardistka Šárka Pančochová, golfistka Klára Spilková nebo hned tři zástupci Naganského triumfu, útočník Martin Procházka, brankář Milan Hnilička a bývalý trenér Slavomír Lenner. Už samotná ta akce je parádní na celodenní, aby lidi vypadli z domova a šli se podívat na nějaký zajímavý sporty, užít si to tady trošku. Jsem rád, že prostě je tady impuls, který to rozjede, a já jsem připraven tomu pomoct. Cestu si do Příbrami našli i zástupci nejvyšší české politiky. Myslím, že to je nejlepší způsob, jak se začít hýbat s radostí, potkat se se sousedy, s kamarády a mít radost z pohybu, takže velká jednička s hvězdičkou ode mě. Já jsem byl aktivní sportovec, hrál jsem tenis od 9 let, potom jsem hrál basket na gymnáziu a volejbal a lyžuju a plavu a samozřejmě sport podporuju, protože je důležité, aby naše děti sportovaly. Během celého dne byli na pódiu oceňováni úspěšní členové klubu z Příbrami a okolí. Stolní tenisti, atleti, fotbalisti, volejbalisti. Perličkou byl třeba ženský rugby klub ze Sedlčan. V odpoledních hodinách se show přenesla i do vzduchu. Uskutečnil se také exibiční zápas v Malé Kopané. Proti sobě se postavili domácí tým Spartak Příbram a hostující tým Hvězd, za který hrál například bývalý fotbalový útočník Roman Bednář, kuchař Jiří Babica nebo třeba představitel Jardy Kužela z populárního seriálu Okresní Přebor, herec David Novotný. Už jako malej jsem hrál fotbálek a sportoval jsem. Jsem z učitelské rodiny, ale z takové učitelské rodiny, kde oba rodiče byli tělocvikáři. Jumping Party byla poslední částí v areálu Nového rybníka. Podvečerní a večerní program se přesunul do blízkého letního kina. I zde se střídá různá umělecká vystoupení a setkání se sportovci. Dorazili mnozí. Lyžařka Kateřina Neumannová, volejbalistka Kristýna Kolocová, Jiří Krupka, střelec z malorážky, který ukázal svoji zlatou olympijskou medaili, tenisová dvojčata Kristýna a Karolina Plíškovi a fotbalista Horst Siegel, který 3 roky své kariéry strávil právě v Příbrami.
Hráli jsme vlastně do posledního kola až o ty nejvyšší příčky a vzhledem k tomu, jak ty zápasy pak dopadly, jak jsme skončili čtvrtý nebo třetí, teďka přesně nevím, a hráli jsme poháry. Vždycky, když se děti a dospělí baví a zároveň sportujou, tak je to ideální kombinace. Ostatní účinkující, jako třeba taneční klub Příbram, skokanky na trampolínách nebo příbramští judisté, si kromě svého obvyklého vystoupení připravili pro moderátory i hosty různé aktivity. Moderátoři tančili, Kristýna Kolocová si vyzkoušela chvaty z juda a Kateřina Neumannová skákala na trampolíně. Vystoupila i velká skupina freestylistů vedená Janem Webrem. Své umění ukázali mistři v oborech parkour, jojo, BMX, hakisák a freestyle fotbal. A do svých představení zapojili dokonce i diváky. Závěr byl ve znamení boje, hudby a ohně. Po ukázkách bojových umění v podání klubu Pancreation Gym nastoupila bubnová skupina Marimba. Pak už ve velkolepém stylu nastoupilo uskupení Pyrotera a jejich ohnivá show. Ohňostory oficiálně ukončil Den sportu v Příbrami. Stanislav Kamenický a Filip Martinkovič, GYM TV, Příbram.